Dobrý den, moji milí diváci a posluchači, vítám vás opět u našeho pořadu Blesk Podcast a od mikrofonu tradičně zdraví Jiří Marek. Na festivalu v Karlových Varech bude mít premiéru nový snímek Vlny, který 10 let připravoval a sám režíroval herec a také režisér, scénárista, spisovatel Jiří Mádl. Dobrý den. Dobrý den. Jirko, váš film pojednává o dění v Československu kolem roku 68 v Českém rozhlase. Co se tam všechno dělo? Jak ti rozhlasáci, a nejenom ti moderátoři, zprávaři, ale také technici byli velice stateční. Proč jste si vybral tuhle látku? Myslím si, že první důvod byl, že jsem studoval žurnalistiku a prostě žurnalistika jako taková mě láká. Je to prostě něco, co považuji za důležitý. A potom se ke mně dostala v rámci toho studia knížka Od mikrofonu posluchačům, což je takový souborný dílo o Československém rozhlase. A tam byla taková poměrně krátká kapitola o redakci mezinárodního života. A mně to přišlo tak poutavý. A když jsem se potom ptal, jako kdo to ví, jestli ví, co se tam jako ty lidi dělo, jestli lidi vědí, co se tam dělo, tak mě šokovalo, jak málo lidí vůbec něco tuší. Mm-hmm. A tak jsem si tímhle otestování jako získával takový ten pocit, že možná mám v rukou něco cenného, jestli to jako zvládnu developovat a prostě přivez na plátno, a drželo mě to. Mm-hmm. Jak vlastně ten film vznikal? Proč zrovna 10 let, taková jako dlouhá doba mi přijde? V těch 10 letech je i research, mm-hmm, a potkávání se s přímýma účastníkama, chození do archivů, pak samozřejmě psaní scénáře, přepisování scénáře a financování. Mm-hmm. A to samozřejmě čím větší ten projekt je, nebo já bych řekl, čím víc překračuje třeba běžné zvyklosti filmu v našich podmínkách, tak asi o to víc to trvá. Já myslím, že to něco podobného se stalo Zátopkovi, myslím, že Bátory, když si taky to trvalo. No a Vlny nejsou jiný, prostě je to velký film, který se tady jakoby moc nedělá, tak samozřejmě to stojí trošku víc přesvědčování, aby vám na to někdo ty peníze dal a aby vám dal třeba trošku víc peněz, než se dává. Mm-hmm. Vy jste zmiňoval ty účastníky toho roku 68, s kým jste mluvil a co vám utkvělo v paměti třeba, co vám říkali? Úplně první, s kým jsem mluvil, byly děti Milana Weinera, což byl šéf té redakce Mezinárodního života. Potom, teď nevím, že jsem to pořadí, ale prostě pak jsem se potkal s panem Žáčkem z ústavu pro studium totalitních režimů, jestli to říkám správně. Pak s různýma historikama, a ve chvíli, kdy jsem měl i načten nějaký základní knížky a autobiografie těch redaktorů, tak jsem šel za nima. Nechtěl jsem tam jako být takový nedostudovaný, jo? Řekl jsem to, že dostanu toho maxima bez nich a aby mi pak věřili, že mě to skutečně zajímá, a ptal jsem se k věci, aby mi neříkali ty základní věci. A potom jsem se potkal s panem Dobrovským, s panem Příkazským, i když ten nebyl přímo teda členem RMŽ, s Věrou Šťovíčkovou, s Petránkem. Mm-hmm. A Věra Šťovíčková vám dala souhlas pro to, aby se stala takovou tou hlavní ženskou hrdinkou. Kolem níž je ten milostný románek s tím hlavním hrdinou, kterého stvárnil Vojta Vodochodský. Vy to říkáte úplně přesně. Ona mi dala souhlas a musel jsem o ní vysloveně požádat. Aha. Protože Věra Šťovíčková, tady teda prozradím, že ona mi říkala, že by nedovolila vztah na pracovišti, což by samozřejmě její kolegové všichni vyvrátili. Ale ona říkala, že by to nedovolila, a já jsem říkal, že ale mám takový plán, to malinko, aspoň tu fiktivní postavu Tomáše, která je jako jediná v té redakci fiktivní, tak možná s ní trošku milostně proplíst, a ona řekla nejdřív, že ne, ale potom se potkával několikrát a s ní jsem opravdu, si myslím, měl docela blízký vztah, tak potom řekl, že jo, když to bude důstojný. My kolem té redakce, té zahraniční redakce Českého rozhlasu pořád tak kroužíme. Čím byla podle vás jedinečná, že jste ji posadil vlastně do prostřed vašeho filmu? Myslím si, že byla výjimečná tím, že dělala tu moderní žurnalistiku, na mnoha zdrojích postavenou žurnalistiku,
tu investigativní žurnalistiku v dobách, kdy se brali jenom dva zdroje, buď Sovětská tisková agentura nebo Česká tisková agentura, která samozřejmě byla podružná v mnoha případech tý sovětský, a nedělala se žádná investigativní žurnalistika, že by někdo třeba volal politikům nebo na ně něco zjišťoval, co, že udělali něco, co by neměli dělat. No ale a oni v téhle době, kdy se zavíralo za jakýkoliv tady ten pokus, kdy ta cenzura prostě byla tak složitá, v tom filmu to i jako se říká, jak vlastně na dvakrát se to muselo schvalovat, tak tyhle lidi si řekli, ne, my to budeme udělat, my to budeme i tady dělat světově a krůček po krůčku to budeme prorážet. A ani možná netušili, že tím postupným prorážením se jim vlastně podaří vyvolat pražský jaro. A odstoupení prezidenta, jak tomu ukazujete. Jak moc jste se bál zasahovat? Vy vlastně pracujete s historickou látkou, vybral jste si současné herce, tudíž vždycky musíte být nějak jako opatrný, jak s těmi historickými osobnostmi pracujete. Tak jak jste vlastně vedl ty herce, aby je dokázali stvárnit, když to byl vlastně váš první historický film? Moje takový základní kritérium bylo, když jsem i ty herce vybíral, protože jsme měli na všechny role castingy, tak byl, moje zásadní kritérium bylo, aby jsem šel především po té energii, kterou měli ty redaktoři, nebo i ty, co jsem potkal, i ty, o kterých mi vyprávili. A nechtěl jsem se nechat svést třeba podobou, protože si myslím, že to je cesta do pekel vlastně, jo, že věřím, že v Americe můžou najít obojí, kde těch herců je mnohem víc, najdete podobu i tu energii, ale u nás já jsem šel prostě po energii a jako bonus se mi podařilo, že třeba Dobrovský a Martin Hoffman, že ta podoba je teda obrovská. Jo, myslím si, že i Táňa Pouhofová má v sobě hodně ten život Věryšťovíčkový a přitom takovou tu důstojnost, tý opravdu velký, jako zcestovalý dámy, tak to jsem rád. A zbytek vlastně jsem prostě chtěl jenom tu energii. No. To bylo jediné, co jsem mohl udělat. Samozřejmě pak člověk se snaží o nějakou věrnost, co největší, co mu ten děj umožní, ale zároveň máte velmi omezený čas na toto odvyprávět, tak jdete jenom po těch nejdůležitějších věcech. No. Ano, ale stejně se vám tam podařilo dát také jakoby drobnosti, kterými jste chtěl ukázat tu osobnost, nebo nějak jako napadá mě zrovna ta Věra Šťovíčková, když jede s tím Tomášem na nějaký jako výjezd, tak se ukáže, jak je prostě rázná. Nebo třeba ten Jirka Dinsbír, kterého hrál Vojta Kotek, tak ten zase byl takovej jako žoviální. Jo, Ivan. Ano, přesně tak. Takže tohle jste tam chtěl jako záměrně strčit, abyste jako ukázal. Chtěl, protože víte co, tou redakcí prošlo za ty nejdůležitější roky třeba 30 lidí, jo, a byli tam elévové a různý prostě pomocníci nebo stálí spolupracovníci, jo. A já tam nemám všechny. Já tam dokonce nemám ani některé ty úplné hvězdy. A řeknu vám proč. Já jsem se toho trošku bál dávat tam někoho, koho jsem skrze ty vyprávění nepoznal. Že bych tam nějak fabuloval nebo někdo něco řekne, ale neměl jsem ten pocit z nich. Takže jsem vybíral jenom ty, co jsem skutečně poznal, a ve chvíli, kdy jsem je znal, tak jsem si řekl, ano, tohle je silný prvek, tohle tam musí být. Jo, takže prostě třeba Čermák, tak ta hudba, jo, často tam vidíme u gramofonu, prostě Jezdinský, vždycky říkali, prostě elegán, trošku tajemný, prostě i ty třeba menší postavy jsem chtěl, aby skutečně nesli to, co mi o nich, o těch předobrazech, jako ty jich kolegové vyprávěli. Jak moc jste byl ještě opatrný, co se týče nějakých jako kostýmů, té použité dobové hudby, to, jak se zobrazujete ty vnitřky, ty ateliéry, ale zároveň i Prahu, máte tam nějaké obarvené dobové snímky, jsem také koukal, tak to muselo dát hrozně práce ještě tohle dát do kupy. Hrozně moc práce, to je taky v těch 10 letech. No, hrozně moc práce. Zároveň prostě jsem měl štěstí, že tenhle film produkovala Monika Kristlová, která prostě ví, že záleží na detailu a ví, že když dva dělají to též, není to to též. Takže jsme si prostě profesně to zajistili tak, že ty lidi prostě opravdu tou prací žijou a na kostýmy prostě Katarina Bělíková-Štrbová a nevím,
Petr Kunc, architekt, prostě to, my jsme se dlouze o tom bavili a hledali jsme tu cestu. Já dám příklad, jo, třeba kostýmy té doby, my tam máme ty kostýmy, který i dneska působí poměrně moderně. Mm-hmm. Mohli jsme sáhnout po některých, který působí dneska třeba trošku komicky, ale to jsme nechtěli, my jsme chtěli vlastně co největší identifikaci s tím dneškem, mm-hmm. aby člověk, aby mu mizela ta kulisa té dobovky a fakt se na ty postavy napojil, jo. Pak jsem třeba se snažil, aby se tam co nejméně oslovovali soudruhu, mm-hmm. protože vlastně soudruhu dneska z těch filmů si myslím, že vnímáme trošku jako takový eufemismus a hodně to tím stárne, takže tam se řekne soudruhu jenom, když se jako oficiálně oznamuje třeba, kdo je vyslaný na tu misi, na té poradě a tak, jo, nebo taková jako perlička prostě. Já vím, že v té době se kouřilo všude, ale v našem filmu nikdo nekouří cigaretu. Mm-hmm. Jsou tam popelníky, ale nikdo nekouří cigaretu, protože by to strašně zestárlo. A já jsem chtěla, aby člověk fakt, aby ho to vcuclo a měl pocit, že tam možná i mohl být. Mm-hmm. A nebojíte se pak nějaké kritiky odborníků nebo možná i veřejnosti za to, že tam některé věci prostě umenšujete? Vy si, že se tam nekouří, když se tehdy kouřilo, že právě. A bude to asi víc, a to je vždycky, když jako jste současník, který tu dobu nezažil, tak vám je vytýkáno, že vlastně filmujete něco, co tak jako nebylo. To je sice pravda, ale já jsem došel do takového zajímavého stádia, jo, s tímhle filmem. Samozřejmě to kouření, to je takový velmi specifický, jo, to myslím, že ještě stojí mimo všechny ty pracování se zdrojem a ověřování si těch věcí. Ale já jsem to měl hodně nazdrojovaný. A teď se potkáváte s těma historikama a zjistíte, že se neshodou na spoustě věcech ani ty historici. Mm-hmm. Cože se neshodou? Jdou proti sobě. Pak jdete za těma přímýma účastníkama a ty se smějou, ne vždycky, jo, to zase nemůžu říct, že by to bylo nějak paušálně odmítnutý, ale často se smějou tomu, co říkají ty historici. A potom se teda bavím s těma účastníkama a stane se vám, že i oni jdou proti sobě. Takhle to nebylo, ona kecá a tady to. A tak tam stojíte obrovskou jako palbou zdrojů a na vás je vlastně udělat ten odvážný krok, mm-hmm. a vydat se potom. Jo, samozřejmě, můžete to udělat jenom ve chvíli, kdy toho máte hrozně moc, těch zdrojů, ale musíte to udělat. No. Ještě zůstanu s dovolením u těch herců. Vy jste tam měl fakt jako plejádu hvězd český kinematografie, když to takhle řeknu. Měl jste tu odvahu prostě zajít za Martinem Hofmanem a říct mu, hele, zahraj to takhle, nebo za někým jiným, takhle jako vystupovat ten režisér, nedělá vám to problém? Ne, tak je to už můj třetí film, ale já jsem tohle neměl ani u toho prvního filmu. Mm-hmm. Nějak jako prostě pracujete a jde vám o tu věc. Jako možná, když by se mě na place někdo zeptal, a není to divný, že takhle mluvíš na Ondru Vetchýho třeba? Jo. Tak možná bych si říkal, možná je, ale zároveň já skoro všechny ty herce znám jako herec, jo, mm-hmm. jak jsem s nima pracoval. Vůbec mi to nenapadlo tohle. Já jsem chlap jak hora, oni se mě bojí, rozumíte, to je prostě. Vy jste použil jedno skvělé slovo, nebo sousloví pro dnešek, a to si vlastně kladu otázku, jestli tím filmem, který jste natočil, necílíte i na nějaké témata současnosti, jestli to od vás byl záměr, že jste chtěl něco jako v nás, divácích, vyvolat, nějaké zamyšlení. To je dobrý dotaz, jo. Já to řeknu takhle. Já nejsem společenský režisér, já nejsem politický režisér, mě jde o emoce. Mm-hmm. A začal jsem to točit především proto, že z těch vyprávění a z té kapitoly už z té knížky jsem cítil obrovský emoce. A mě trošku jedno ten kontext. Já prostě chci dělat filmy, které se těch emocí nebojí. A to, když jsem začal, jo, tak to je jasný, jaký je to rok. A to, že se některé věci opakují a dneska najednou zaznívají věty v tom filmu a my cítíme ty obrovský paralely s dneškem, to je samozřejmě alarmující. Ale to není můj záměr. Já vyprávím skutečný příběh, nebo z 95% skutečný příběh, který se stal, a asi to ukazuje, že některé věci se opakují. A že prostě to zlo volí podobnou rétoriku, podobný manýry, prostě, že zlo je trpělivý, proto se to možná opakuje, ale mým záměrem rozhodně není tohle. Já chci jenom předávat emoce. Mm-hmm. Mm-hmm.
Říkáte, že pro ty účastníky to bylo jako velké vypjatí, já jako novinář, když nad tím přemýšlím, že bych vlastně tu práci, to, co dělám, jako zůstal i do toho samotného konce, kdy mi hrozí, že bych prostě umřel, tak je to prostě nepředstavitelné. To fakt jako, jsou to pro vás hrdinové ti lidé, ti novináři, kteří tam zůstali v tom srpnu 68. Pro mě jsou a jsou pro mě hrdinové o to víc, že se tak nevnímali. Mhm. Protože prostě Věra Štěvíčková o tom uměla perfektně mluvit, jo. Ona říkala, to je, v tom filmu to i je, jako jasně, že to je nebezpečná věc, ale v tu chvíli to dává takový smysl a je to přece tak jasné, co mám udělat, že to je vlastně ta nejjednodušší věc na světě. A to najednou vidíte, že to je v jejich DNA, to není žádný jako rozhodnutí, já budu hrdina, jo. To je jejich DNA, prostě dělat správnou věc. Mm-hmm. A navíc, co ještě podle mě je důležitý, že oni se nevnímali, oni to nevnímali tak, že prohráli nakonec. Ona, ta Věra říkala, jako, víte co, jako, tak přijeli s těma tankama a teď tady ty prostě oteklí pupíčci dostali ty funkce a teď nás začali vyhazovat z těch, dávali tam prostě ty úplně neschopný a jako silou a že si to teda jako zařídili a ona říkala, to je jako výhra, jo. Že vůbec to takhle nevnímala, měla v těch očích vlastně takovou jiskru toho vítěze. A pak si ještě pamatuju její větu jako, dobře, tak někdo třeba budí strach, respekt, ale vůbec. Mm-hmm. Jo, a to prostě mi říkalo úplně všechno, jo. Ty lidi prostě byli, to byla šlechta. Vojta Kotek, jak jsem zmiňoval, tam hrál taky. Jaké to pro vás je, když takhle svého dlouholetého kamaráda máte na tom place a vedete k ničemu? Mně to přišlo úplně normálně, tak já tam mám spoustu dlouhodobých kamarádů, jo. Jako s Táňou Pauhofou jsem toho odehrál taky strašně moc, jako ne-li víc, nebo tak stejně možná. A ten Vojta je přece jenom s váma tak jako spjatej. Jako mediálně asi, jo. Mně to tak nepřišlo, jo. Opravdu, jako mně přišlo, že se na to perfektně hodí, že on v sobě má to bonvivánství a tak a zároveň Vojta je prostě výborný herec, tak prostě chci výborný herce ve filmu, který se na to roli hodí. Opravdu, nějak mi to, vůbec mi to nenapadlo. Mm-hmm. Rád bych, já to cítím, já tuto otázku trošku dostávám, rád bych tam odpověděl něco jako pikantního, nebo to, ale vlastně mi to vůbec opravdu nenapadlo. Je hezký, že ty vaše osudy se pořád tak jako střetávají a proplétají. Možná to vidíme jenom my novináři a veřejnost. Asi jo, ale já tomu jako rozumím nějak, jo, prostě lidi to tak mají a funguje to a přece jenom ty naše filmy byly výrazné a viděli snad úplně každý, jo, tak jako samozřejmě a pak jsme udělali spoustu jiný práce, samozřejmě mnohem významnější. Ale zase je pravda, že já to teď vidím, jo? Že vlastně jsem nikdy třeba nevnímal něco jako škatulku nebo něco takového. A vždycky jsem měl hrozný štěstí, jo? Že vlastně přišly hned ty jiný role a bylo to super. Já jsem si připadal fakt jak král, že se můžu v tom herci jako úplně všechno. No jo, jenže uběhne jako 20 let a vy zjistíte, že ty filmy, které jako mi pak pomohly, že jsem byl jako, že ten všestranný herec a bylo to hrozně cool, že z té teenagerovský star, jako najednou jsem dostával ty ceny a tady to. No jo, jenže oni už nehrajou tolik. A ty komedie, jako Probudím se včera, jo, nebo i takový ty drzí věci, jako Gimple, Vejška, nebo Snowboardiáci, Rafťáci, to hrajou furt, takže vlastně ta škatulka spíš vzniká, jestli mi rozumíte, ano. Než že by tehdy byla. Ona spíš teď je, než tehdy, no. Zajímavý. Že se to pořád udržuje, ale to je takový jako syndrom českého filmu, že když se podíváte na ty televize, tak oni opravdu hrajou to, co je populární a ne tolik, co je kvalitní. Nechci teda někoho urazit, ale tak to vnímám. Ale jasně, a potom ty herci, někdo tím trpí, někdo vůbec, jo, ale já myslím, že třeba úplně nejvýraznější tohle má pro mě Bolek Polívka, jako podle mě jako herecký král, který prostě, nevím, Štěstí, Musíme si pomáhat. Zapomenutý světlo. No ale samozřejmě lidi prostě vnímají to kurva Hoši Guten tak, jako je to pro ně bohuž, pro některý. Jo, pro ty třeba trošku znalší už ne, ale to si myslím, já myslím, že Bolek Polívka má ten extrém úplně největší vlastně ze všech, jo. A je skvělej.
to král. A to ještě bychom si mohli vzpomenout, když hrál toho Šaška, jak úplně začínal na divadlech. To když to jsem viděl, jak byl mladý a to fyzické herectví, jak se tam válel, skákal. Nic takového jsem tady nikdy neviděl. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. No, pojďme zpátky ještě k vám. Když jsem mluvil o tom Vojtovi Kotkovi, tak vy jste si připomínali 20 let o snowboardiáku. Kdy naposledy jste ten film viděl? To nevím, ale řekl bych, že to není jakože před 20 lety, ale třeba před 10. Mm-hmm. Tak ono to, oni to furt hrajou, že jo, tak se samozřejmě stane na ty Vánoce, potom jsem v těch Budějcích, že jo, tam to hrajou, tak si dáte kafe, na chvilku si k tomu sednete a chvilku mi připadalo, jo, to je nedávno, a nebo se tam na sebe koukám třeba a jsem tam fakt jako chlapeček, jo, tak, ale myslím, že to je tak 10 let třeba. A je to film, za který se stydíte, nebo ho máte rád, nebo jaký k němu máte vlastně teďka vztah? Hrozně se za ní nestydím, mám ho rád, jo, protože samozřejmě kdo může začít hlavní rolí a jako do týdne vlastně vás znají skoro všichni, protože ta návštěvnost byla obrovská. To. Zároveň mě trošku jako rozčiluje, jo, že mám potřeba, jako, že tu moji kariéru i trošku potom brzdilo třeba. Jo. Jako vnímal jsem to a ale jako ne nějak moc. Asi by bylo malicherný o tom takhle mluvit víc, než je potřeba. Prostě to film, který jako mě k tomu všemu dostal, zrychlil tu moji kariéru a bez snowboardiáků by prostě nebyly i ty filmy, za který jsem dostával jako ceny nebo taky to uznání, což ten herec samozřejmě chce ještě víc. Jo. Mm-hmm. Je to tak. Vy máte teďka 1,5 ročního syna Františka. Připadáte si někdy jako hlavní představitel deníčku moderního fotra? Asi ani ne. Myslím, že naše interakce jsou takový poměrně obratný, že nám spolu jde. A asi bych se měl zeptat vaší partnerky, ale jaký jste tatínek? To byste asi měl. To já nedokážu říct. Já myslím, že jsem milující tatínek především. Nevím, myslím, že jako spolu umíme dobře komunikovat. Jo? Že od začátku prostě tam je nějaký komunikační kanál a to vnímám jako poměrně výjimečný. Jo? Že, ale je to spíš jeho schopnost, má nevnímá. Jo, ale prostě to je to dobrý. Co tím myslíte jako komunikační kanál? Máte nějaké jako posunky nebo jak jste na sebe napojený? To je právě skvělý na něm, že on si téměř od začátku vždycky našel nějaký způsob, jak si říct o ty věci, co potřebuje. Mm-hmm. A teď samozřejmě se mu to zjednodušuje, protože začíná jako říkat nějaký slova a tak. Ale on to vždycky nějak uměl. I když prostě se jenom prostě tam jako batolil a tak to si myslím, že je takový jako nejvýraznější prvek jeho. Je ta komunikace. Nemůže to být nějaké vrozené herectví, že to dokáže jako vyjádřit gestama? To nevím. A jaké bylo vlastně první slovo? No, jeho první slovo bylo kávovar. Cože? No, bez R na konci kávova. Teď to fláká, jo. Teď už vůbec to neříká. Teď říká ka, protože ví, že mu to stačí, a mu rozumí, ale prostě já jsem si dělal kafe a vždycky jsem říkal, a tady kávovar, a jemu se byl ten zvuk a všechno, tak začal říkat kávovar a přijde mi to super, že moje dítě, první co řekl, druhý bylo táta, tak to už bylo asi fajn. Tak chudák maminka asi skončila na třetím místě. Bylo to třetí místo, ale zase to říká s takovou láskou to máma, no to má pocit, jak to je, když vyslovuje jméno nějakého svatého, opravdu. To tak bývá u těch dětí. Jirko, já moc děkuju, že jste zase k nám přišel. Doufám, že váš film bude mít velikánský úspěch a těším se zase příště. To byl taky Jirka Mádl. Taky se budu těšit. Děkuju. A vám děkuju, že jste nás sledovali, poslouchali a choďte do kina. Mějte se fajn, nashledanou.